Ahoj Freak, zdraví vás Defy u 14. části Let's Play na hru Defy 4. A v minulé části se Alice rozešla se Simonem. Simon je z toho takový docela přepadlej a volal jí a ještě jí byl navštívit. Ona ho sice nepustila dovnitř, ale já si myslím, že se z toho oklepe. No a já bych potřebovala, aby už se Ben dal dohromady s Alice a budeme na tom pracovat. Co ty, jak seš na tom? Energie nic moc. Hele, zkusí jí dát kafe. Ona by ti to možná teoreticky mohla trochu pomoct. Za co 8? Za to kafe. Oh, long class. Tak šup. A pojďte se spolu trošičku popovídat. Políbit ruce. Are you kidding? Dáme jí růži. Čupak. A možná, že bychom je mohli převlíknout. Když mi se strašně líbí, jak je Elisa oblečená. Shun Yarba Chips. Musí na ní pomalu. Sexy póza. Ne. Romantické. Pochválíme jí vzhled. Dát radu do vztahu. Charisma na čtyřce, Benjamin. Jonga. Jonga. Sexy póza, co to je pro boha? Uchylný. Vyjadříme zalíbení. Obejmeme ji. Zeptáme se, jestli někoho má. Samozřejmě, že nemá, že jo? Že to bude nevěrně otázka. V rozpacích. Ona nechce. Zase. Nepříjemné setkání. Ale je nezadaná. Jako, tak počkat. Vtípek na sebe. Přiznat se k nejistotě. Požádat o ujištění. Tak. Zkusíme to takhle. Kde máš to kafe? Alice. Políbit ruce, tak to zkusíme schválně. To bude blbý. To už říkám na rovinu, že si myslím, že to bude blbý. Tak fajn. To se povedlo. Díky bohu, díky bohu. Sexy póza, jaký zkusíme, sexy pózu. A pak zkusíme teda... ptat se na choulostivou otázku a... balící hláška. Obejmout, ale to ona asi nechtěla, že obejmout. Flirtovat. Dám se na... No, tak to bylo fakt sexy. Bogendrill. Ale jo, trošku jim to přibývá. Kaluba. Alinko. Glarn. Tak fajn, aspoň něco malinko. Tak, teďkon ty si půjdeš flirtovní srdíčkový sušenky si nedáš. Dáš je čopíno. Chiopino? Já nevím, co to je. S toho musel vygooglovat, jestli to existuje. Tak, pak záchod a sprcha. Cože? Studená sprcha, no to by potřebovala. Rychlá sprcha. Tak, a pak půjdeš spát. A ty máš furt to kafe. Hele, už se nepovídejte, ty vypij to kafe. Dělej. Nesva, vyčerpání. Hladý to přidává. Víš co, dej si salát, jestli máme. Máme. V lednici to máme až. To všechno ona má v inventáři? Fajn. Můžeme prodávat. Kuku. Super. Budeme mít 10 tisíc. Já jsem si myslel, že až budeme mít 10 tisíc, tak to tady trošičku předěláme. Uděláme jim dva pokoje, než se spárujou, tak si myslím, že to potřebujeme.
Pak až se spádou, tak ten druhý pokoj bude pro děcka. Ty potřebuješ jít na záchod, ale před ním tam asi nepůjdeš, co, děvče? Čůrat jako šampion, zkusíme to. Yep. Tohle ještě stihneš umejt a pojď spát. Já vím, že si nesvát, to svátneš. Come on! Střihnu to. A Alice musí jít do práce. Takže ji budu muset zbudit. Možná, že budu moc dát, aby se v práci vyspala. To je to. Chudák, pohoda klídek, jí dáme teda. A Ben musí za hodinku do práce, takže já ho vzbudím. Každopádně já už se strašně těším, až budu mít bazén tady a všechno, že ten barák se pokusím nějak vytunit. A já jsem se chtěla podívat, jestli tady, aby jsme si koupili něco takového zajímavého. Aktivity a dovednosti. Tak, tady máme... co tady máme? Observatoř na zahradu. Uživíte si všechna tajemství vesmíru přímo z vlastní zahrádky. Toto kompletní observatoř se dodává se solním teleskopem, který se skvěle hodí k pozorování hvězd a diskrétnímu špehování mimozemšťanů. Život pod mikroskopem. Mikroskop bychom mohli mít. Steampunkové letátko, to jsou tady takovýhle tyhle ty obrovský věci, které se pak ty rakety, které se pak sestavějí, ale za 5 litrů ještě fakt jako do toho dávat nechci. A tady jsou věci za odměny, bonsai. Bonsai bychom si teoreticky koupit mohli, ale já bych chtěla ještě něco jiného. Co pak máme tady? Herní matrace, pohybátor, herní senzace, krychle budoucnosti, od ubohých předpovědí, nedělejte důležitá rozhodnutí bez konzultace s krychlí budoucnosti. Tato šikovná osobní věština zná odpovědi na všechny důležité otázky. Před prvním použitím si prosím přečtěte i drobný text. Herní stolek, symetrická tabulka prvku, tady tohle je docela zajímavá věc. To bych vám mohla ukázat. A tyhle ty dvě věci bychom si teoreticky mohli koupit. Tady je něco na posilování. A... tady tohle sto, zahradní květináč. Znám, a včera já jsem si myslela, že tady ještě něco, že tady ještě něco je. A teďkonc fakt, tyjo, netuším, co jsem vlastně vůbec chtěla. Piano opravdu ne. Tu kraví rostlinu, ale já nevím, kde ona je. Dekorace. Já nevím, kde je kraví rostlina. Jestli je za odměny, to je možný. Ty paslíky tady máme. O, kde se věděl basky ty pasličí duch. Ty paslíci jsou zpátky. Nevím, jestli se hejbou. Určitě se nějakého pořídíme. Opravdu nevím, kde je kraví rostlina. A já bych si to mohla možná zkusit najít na nějak. Krabí květináč. No není. Nevím, vůbec netuším. Takže když tak mi dejte vědět, kde se sežene. Já jdu zpátky na aktivity a dovednosti a koupíme si teda. Koupíme si kulatý akvárium. Tak, dáme ho sem a dáme si sem tady tlustou nástěnku. Uvidíte pak, k čemu ta nástěnka bude dobrá. Dáme to takhle. Ne, dáme to takhle sem do prostřed. A kolik stojí tohle? My jsme se taky mohli jako vyzkoušet. Takovýhle prdík malej, za takový prachy. Hele, sem se nám to vejde. Já bych to dala víc tak dozadu. A zase máme volit o 5 kg míň. A aspoň si užijeme nějakou srandu. Tak. Jsem chtěla říct Kevin, že vstává, je to Ben. Koupíme si rybu. Tetra za 45, zlatá rybka anebo živorodka. Já chci tetru. Nevím, co to je, ale chci. Ukaž. Awesome, so cool. Ahoj. Ahoj. Tak, máme mazlíčka. Pojmenujeme ji. Bude se jmenovat...
Tetra se bude jmenovat Tetka. Tetka. Tak. Tetka. To se někdo zpívá hezky. Co potřebujeme? Kuchařka, ne? A jsem typu vynikajících jídel. Komu to má vařit, tyjo? Komu to máme dát? To kafe je zkažený, už zase. Opět. Za jak dlouho jdeš do práce? Za 12 minut. No, tak moc to nějak nic nestihne. Každopádně bychom se mohli rychle podívat tady na tohle. Položit otázku, požádat o kreativní nápady, zeptat se na vědecké záhady a zeptat se na milostný život. Zeptáme se na milostný život. Dělej! Sprchuješ se tam strašně dlouho. Budoucnost vašeho milostného života nevypadá zrovna růžově. No, asi budeš mít práci, Bene. No! On je smutnej z toho. Asi je hodně zamilovaný do Alice. To je smutný. A Alice je doma. 208 jsme udělali a teď tady máme plný dvorek děcek. Děcka, běžte domů. A je vyřízená, pak blázen a Lindsay tady klepe. Lindsay, já se dneska fakt omlouvám, ale já ti nepustím dovnitř, sorry, ale musím si jít fakt lehnout. Tak, šup, dáme jí zase, já nevím, dáme jí něco staršího, zahradní salát. Tak a půjde si lehnout, já si doufám, že to s ní nešlehne. A docela by mě bodlo, kdyby oni prostě si dali, kdyby budou mít to nějaký ještě za den, v neděli máš volno. A u tebe nevím, na tebe nemůžu nakliknout, ale potřebuju, aby prostě... Potřebuju, aby spoušli na rande, nebo prostě, aby se někam vyrazili, protože furt jsme zavřený doma a docela mě to štve. Tak, a já počkám, než se Ben vrátí z práce. Ben přišel až v 11 hodin, chudák. Je plný energie, což je dobře. Takže já mu dám, ať tohle se sklidí, odplevelí a zalije. On to udělá rád pro Alice. Myslím, že by se mohli v tom zahraničení i ve finále střídat. A klesá mu zábava, takže pak... Hodáme, ať se bude podívat možná na televizi. No, já bych vám teoreticky mohla tady něco ukázat, k čemu vlastně potřebujeme tu nástěnku. Socializovat se, najít si přítele na dopisování. Kdy máš ty teda to volno, hochu? V neděli on pracuje. V úterý a ve středu a ona v úterý a ve středu zase pracuje. Tak to je paráda, vy se asi nikdy spolu nikam nevyrazíte. Kvůli blbý práci. Like, really? Oh. Get them it. Budeme to muset prostě nějak udělat. Třeba nepůjde jeden z nich do práce. V tu neděli by se mohla... Všichni, kdo že má? Neděli ty práce, že si uděláš v neděli volno. Tak. Zkusíme se najít přítele na dopisování. Tak, zveřejnili jsme příspěvek na forum přátel na dopisování. Teď jen počkat, jestli se někdo odpoví. Takže to jsme udělali. A ty se půjdeš vyčůrat. Pojď si dát jídlo. Ha, ten salát jsme dojedli. Pojď si dát sendvič s roztopeným sýrem. Těch tam je požehnaně prostě. Teď tady ti tohle to prodáme. Hezky se o tu zahradu postaral. To je pravda. Tak. A marš. Go! My nemůžeme krmit tu rybičku. Chudák trpka. Ne, to se něco rozflákalo. To je fakt vpr. Až budem bohatý, tak... Teď on už nic nemůže naučit, ne? Když má na desíce. A až budem bohatý, tak tohle samozřejmě nebudeme řešit. Nebudu to opravovat oni, ale...
Budeme to prostě dávat nahradit všechny ty spotřebiče. By teoreticky to mohlo nějak vylepšit, ne? Na nezlomné kohoutky. Jak snížit frekvenci poruch. Já tlost to budu vylepšovat, až prostě budeme mít nějaký hezčí ty věci doma. To je pak žralok malinký. Jak se vznáší. Ale se ještě spí? To se bude vstávat. Nevím, jestli teda dneska pracuje. Každopádně půjde na záchod, vytře tam tu louži, protože to se prostě nevsákne. Půjde si dát rychlou sprchu, uklidit v lednici. What the? Tohle uklidí. Pouklízet prostě. Nedá se nic dělat. Tak šup. Už zase prostě se mu chcete se jít sprchovat. By si mohla jít teoreticky ještě zaběhat. Ať zase z toho není špekoun. A půjde si lehnout. Rychlá sprcha za námi. Uklízet v lednici. Ha, tak to je taky, to je vlastně taky jakoby opravený. A myslím si, že za to můžu poděkovat vám, protože se mi ozval jeden člověk z EA, který má na starosti překlad z angličtiny do češtiny a zeptal se mě, jestli nám nějaký nápady, co je tam špatně přeloženého v té hře a co by se dalo změnit nebo vylepšit, takže se tam pár věcí díky tady tomuhle vylepšilo. Na Facebook jsem vyvěsila příspěvek, kde jste mohli prostě napsat, co se vám ve hře nelíbí, vaše poznatky, který jsem mu pak předala, on se to pročetl a spousta věcí se tam díky vám Freaks taky změnilo, takže za to můžete samozřejmě vědět, že se můžete pogratulovat. Ty mazej spát! Nebav se tady s nějakou Nikolou. Hele, víš co? Když jsi tady, tak pojď kutat. Já bych strašně chtěla tady někde, kde ono to je, tady jsou žáby, ale chtěla bych ty panáčky, ty figurky, strašně se mi líbí. Prej je to z My Sims nebo z něčeho takového, já jsem to nikdy neviděla, takže nemůžu posoudit, ale tady to asi nenajdem. To je škoda. To jsem asi už naškrtla, ne? To si myslím, že jo. To je vše? To je vše? Tady máme něco ještě sklidit. Zvonek. Zvonek. A ještě si pak půjdeš tady s tím, asi položíme otázku. Zeptám se ještě jednou na milostný život a pak si půjdeš lehnout. Jsi bys to neměl zneužívat, hochu, ale... Diamant jsme našli. Cool. Hele, víš co? Půjdeš dělat? Půjdeš kreslet. Ten nevím, který jsme malovali. Asi malej. Zkusíme klasickou malbu, střední klasickou malbu. Účty ještě nemáme. Ben vykopal mapu k pokladu. Jistě ho zavede k úžasným věcem. Myslím si, že nezavede. Ještě něco sklízí a už pak bude si lehnout za chvilku. Tak, fajn. Žabky prodáme. Prodáme prakticky všechno. I mapu k pokladu. A, 90. Yes. Jsme se bohatý. Zase, že příště budu přestavovat. Kam jdeš? Proč? Bože, proč? Neotravuj, Nikolo, nebo jak se jmenuješ. Za 30, no super, paráda. Vaše budoucnost je tak jasná, že mě téměř oslepuje, jako vážně, au. Ale zvyráží do práce. Oh my god. Dokreslá to, nebo ne? Dokreslá, wow, ten je hezký. Oh, fancy.
budeme klábosit se šéfem. Hele, tohle to vyhodíme, to nepotřebujeme. Tak, já to střihnu. Tak, a máme tady něco, co se děje v práci. Nesprávný obrázek. Alice pracuje na brigádě ve vydavatelství uměleckých časopisů. Jako fakt. A jednou si takhle všimne, že je u článku obrázek, který s ním vůbec nesouvisí. Buď se ho úplně zbaví, nebo ho nahradí něčím z vlastního portfolia. Tak buď bude tak drzá, že tam prostě šoupne něco svýho, a nebo ho nahradí něčím... Ne, nebo se ho úplně zbaví. No a tak já bych tam dala svoji vlastní tvorbu. Ok, počkej. Šéfredaktorka se nemůže přestat smát tomu předškolnímu obrázku na straně 10. Nakonec ho vymění za reklamu na zlevněné tempery. Naštěstí dřív, než se přijde na to, že autorkou byla Alice. Zhoršení výkonu střední. Fuck you. Tak a Ben musí za hodinu do práce, takže já ho chtě nechtě budu muset zbudit. Dá si něco k snědku. Má frtující náladu. Mořský okoun. Hele, vrať to! Ty šmejden. Čorkař jeden je to. Tak, pak půjde na záchod. A nejsem si jistá, jestli se nepřešoupnu úplně někam na jiný pozemek s celým barákem. Možná jo. Mně se ten baráček líbí, ale samozřejmě ho předěláme. Možná, že uděláme malinký bazén. Já nevím, kolik stojí, takže si to nedokážu představit. Lindsay ne. Lindsay je tady. Lindsay, on jde ale do práce, víš, za chvíli. Už teď. Čau, Lindsay. Já už musím jít. A počkáme teda, až se vrátí Alice. Co ty tam budeš dělat v té práci? Půjde pracovat. Yes. Rozjímat se nad uměním. Ona je smutná. A to je z toho, co se jí stalo asi. 9968. Oh, fucking yes. Program umělecký galerie. Já se udělám, jestli jí to tady zvedne. Jeden vynikající jsme asi dokončili. Vystavit... asi jo. Asi nám to tady to zvedá, ten poslední. Tohle prodáme. Prohlédnout si nebo obdivovat 30 maleb. A myslím si, že vždycky, než to prostě prodáme, asi bychom to mohli dát na stěnu. Hele, to pak newbie. Roman Noska. A pak teprve to prodat tým německý galerii. Tak, ty půjdeš na záchod a půjdeš si sníst něco k jídlu. Salát, aby jsi nebyla tlustá. A pojď si prohlídnout tohle, a pojď si prohlídnout tohle, a pojď si prohlídnout tohle. A taky by ses mohla pak položit nějakou otázku na vlastní život. Ona je smutná. Tak co, přidalo jí to? Jo, 3 z 30 maleb. Budoucnost vašeho života milostného, vašeho milostného života nevypadá zrovna růžově. Oh shit. Polož to. Dozadu. Mně se líbí, jak chodí s tím jídlem a prakticky s ním všechno můžou dělat. Hlubovou sprchu si dej. Jak si k tomu šla sednout. Wow. Super, 20 v kapce. A pojď se postarat nejdřív asi o sklidit vše. Zalít. Tak, to bychom měli. A půjdeš nakreslit realistickou velkou a to budeme mít tím pádem splněno... Počkat, co potřebujeme. To budeme mít splněno tady... Vytvořte 3 obrazy různých velikostí. Různých velikostí. Ale tak já jsem už měla střední. Aha, možná, že jsem měla 2x střední teďkon za sebou, že potřebujeme malej a ten největší, tak uvidíme, jestli se nám to povede. Super, o zahradu postaráno.
Dáme se do inventáře. Ještě jsme neviděli ducha. Což mě trošku mrzí. Asi jo, asi jsme měli střední. Dvakrát za sebou. Co se děje? Odkávě na. Koupit si hudební nástroj. Pak ji budeme převlíknout. Tohle je střední nebo velká? Tohle je velká, ne? Jo, to je velká. Oh, wow! Benjamin byl povýšený na mixologa. Bude teď vydělávat odvět víc na hodinu. Dostal bonus 515 a kuchyňský dřes Amber. Další směna začne v neděli. OK, tak se podíváme, co jsme dostali. Wow. Yes. Dáme si sami tyhle, to mě baví. Tak. Nice. Isn't that nice? Mám, moc se mi to nelíbí, ale tak dobře. Je to strašně nahoře, jako já nevím, jako jak bych tam asi se dostala, jo. To je fakt jako taková parádička jenom. Tak, mrkneme na něj, je nesvůj, nevím teda z čeho. Benjamin, aby se ho sprchovat, pak se podíváme. Zkontrolovat odpovědi přátel na dopisování a... Půjde se vyčurat? Uvidíme podle toho, co se mu tam vyvrbí. Scheiße. Je celý nesvůj. Lovis právě dokončila mistrovské dílo, tak se na to mrknem. No, jakže nic moc, ne. Prohlédnout si? Jo, tak my to nebudeme muset vyvěšovat, ona se to vždycky jako prohlídne. Tím pádem se jí to tady přičte. Jakže tohle je mistrovské dílo. Je to hnusný. Bych dokázala namalovat i já. $1185. Jsme strašně bohatý. Položka trumem byla nově stažená. Aha, fajn, to jsem strašně šťastná. Vítěz vízi. Můj nový přítel na dopisování je z Lucky Palms. Hell fucking yes! Tak, co potřebujeme s tebou? Ty potřebujeme, aby ses šla uklidit. To můžeme dát takhle, ne? Jak to, že to nemůžu dát? Hele, ono se nám tady pěkně zúžilo. Desert z ovoce, ten si dáš. Pak půjdeš čůrat jako šampion. Dáš si rychlou sprchu, tohle umyješ a půjdeš si lehnout. A teď ty, jo. Další možnosti, socializovat se, napsat dopis tomu z Lucky Palms. Co je? To je taková hudba, jako když ve trojce umře zvíře. Taky ten pták, nebo něco takový. Takže se vždycky bojím, že se něco prostě děje, ale tady akorát může umřít tetka, ale... Fakt nevím, jako... To je nějaká robotická ryba, protože nepotřebuje jídlo. Stejně jako ty žáby, prostě ty taky nepotřebují jídlo, proč by, že? Potřebovali jídlo. Osvojená dovednost psaní, jako fakt. Kvůli tomu, že jsme napsali jeden blbý e-mail. Co to je? Sednout si. Víš co, aby se ještě chvilku podíval na televizi. Třeba se může ještě naučit nějaký recept. Co já vím? Kdo to tady nechal, Alice? Tak, vyspat. No a je neděle, takže zítra zkusím, aby teda Ben nešel do práce, půjdou na rande spolu. Hej. Tebe jsme ještě chtěli převlíknout. Změnit oblečení? Ne, vyběr oblečení. Tak. A já vám ukážu, kdo neviděl můj live stream, tak asi neví, že jsem si stáhla nový vlasy. Tak já vám je ukážu.
Všechny ty vlasy najdete na stránce s downloadama, které jsou v popisu pod videem. Tak, tady je, tady jsou, jakže se mi strašně líbí. Ale na ní se mi nelíbí, mě se líbí na ní víc asi tyhle, protože tady tlosty jsou taky víc do čela, ale jako jo, jako slušejí. No a já se s ní jdu trošičku malinko pohrát, jap. A samozřejmě teď v průběhu, co jsem si uvědomila, je, že tady máme novou záložku a to je záložka do vody, kde jsou plavky. A máme tady takhle různé novinky. No a já ji určitě nějaký plavky naplánuju rovnou asi teď, abych vám to ukázala. Tady jsou ty starší kalhotky už, které tam byly. Ty plavky jako jsou takový jako nějaký. Tlosty docela ještě ujdou. Já bych chtěla, aby měla nějaký takovýhle jako fialovo-růžový. Ten horní díl se mi moc teda nelíbí. To se mi líbí víc tady tyhle. A nebo tyhle. Čekat, tak zkusím něco třeba tohle. Ježiš, to je jaký strašně divný. Tak já jí dám takový obyčejný. A ona nemá žádný tetování. Tak to ani nevím. Já bych jí normálně tetování, škoda, že se to nedá jako dodatečně nějak potetovat, ten cimík. OK. A v průběhu oblíkání jsem tady přišla na tady ten outfit přednastavený a strašně to rozesmálo. A tlasty přednastavený outfity s tím překladem jsou úplně luxusní, takže jako toto stojí fakt nedám, ale jej se snažila, no. No a takhle ji nechám, dala jsem jí prstínek, náramek a tady tohle stávčka, ještě možná, že bych se mohla podívat. Náramky a hodinky, rukavice, co je tohle? Prsteny? Ne, já bych potřebovala se podívat. Co je tohle? Kostýmy? OK, tak já nevím, kde najdu. Fakt opravdu, teď jsem to hledala a nemůžu najít, kde se dávají ty náhrdelníky. A já jsem si, že to je tady. A ono to prostě tam nejde. A nechápu prostě, proč ty náhrdelníky nejsou v těch doplňcích. Ježiš, buď jsem blbá a hledám to někde debilně, nebo fakt nevím. Každopádně, takhle jsem ji naplánovala oblečky. Ty předtím se mi jakoby na ní líbily víc, ale tak samozřejmě se převlíkat musí. Jop, jop, jop. A já už koukám, že natáčím docela dost dlouho, takže já to ukončím tady. Doufám, že se vám ta část líbila, jestli ano, tak mi dejte palec nahoru. A nebo se mi přidejte do odběru, jestli mě ještě nemáte. Mějte se úžasně skvěle, krásně, hrajte The Sims a příště zase ahoj freaks, ahoj!